jau. A není žádný bis, jako rapovej biznis. Nic se mu nevyrovná, nic. Já tak dlouho spím, nemusím se honit za ničím, už dávno vím, kolik stojí koktejly, kolik stojí styl, kolik stojí stát si za svým. Vím, kolik dám za píču, kolik stojí chlast, kolik toho sním a kolik promrdám. Jau, rapový biznis je skvoz do spíčovin, živý hraní, adrenalin, jsem s tím, živím sebe a to je dost, člověk toho spotřebuje jako hroch. Och, další show v krásném českém městě, kde ty kluby jsou. Občas ani nevím, kde to zrovna jsem. Co na tom záleží? Oh, jedem! Zrušené časy, víte sami žomy. Za eurasy, za peleny, za krony. Bavíme se v práci ciągle tacy jak wcześniej. Ci co mogli zrobić z hobby profesję. Znamy fortel, trzymamy rap za mordę. Tyle lat, dziś upychamy to w portfel. Każdy z nas dokładał kilku matu nadal. Nie widzę świata wisząc na plakatach. Dobre, sałata to nie problem. Zgarniamy banknoty, to ty bierzesz drobne. To nieuchronne było, oczywiste. Ja i moi ziomle robimy rap biznes. Czaję ten bajer, wydaję płytę. Zdjęliś mi felgę, ci mi wydech. Nie pozostaje nic innego, ziom. Ham trzyma pion, wielki jom. This is rap business. Se mnou James Cole, a.k.a. Rudolf Hnis, Hugo Zora, Diggy Kvarčová, kolabo číslo 2 do beatu Mike Trafika. Bez práce nejsou koláče a já koláče tu zrát. Za koláče dostávám klíče ke každý píče, mám bamboklát. Jezdím koncerty, píšu texty, makám ve studiu, pouštím desky, prodávám CD, LP a svůj psych. Stojí to hodně, ale nechá se to zaplatit. Toto je nový projekt, který koule. Čekali jste na to dlouho, rostou vám boule. Za ušima jak po dobrým jídle. A tak to má být, když biznes jede. Rap biz znamená vydělat čič. Rap biz znamená uživit byt. Rap biz znamená vykrmit psa. Musíš být fit, abys dobře hrál hru. Jdu za tím, co vidím a co chci. Mám chuť to posunout o level dál. Sám se svou crew, Hugo, Mike, Tede, Magion, James, Cool. Na prvním místě Bůh, moje rodina a svět. Na druhém místě hudba a v první řadě Big Boss a Rap Game. Máme fame, protože my chráníme rap a hrajem game. Investujeme do hry 10 let a nebo víc. Málo kdo ví o biznisu víc. Kdybyste si kupovali rapový CDs, viděli byste nás jezdit autama dřív žít. Polovinu celý týhle síly mají lidi. Nekupujou CDs, pak nemají hrdiny. Stáhnou během hodiny tvý album i z cover. Máme miliony views na YouTube za den. This is rap business.